Vítám vás. Návodné karty pro tyto dny. Z toho, co tady vidím a z toho, co mě karty ukázaly. Toto období vystihuje staré známé, modli se a pracuj. Je vhodné soustředit se na to, co chceme a co je pro nás prospěšné. Pílí a úsilím nám je přáno dosáhnout svých cílů. Ovšem musí mít reálný základ. To znamená nestavět vzdušné zámky. Rozhodnout si, o co usilujeme, co chceme, co je pro nás prospěšné a dobré a tím směrem se vydat. V oblasti citů jsou důležité postoje. Změna postojů nese požehnané změny. Důležitá je komunikace. Vyříkat si, co chceme a co potřebujeme. Předejdeme tím problémům. V oblasti zdraví je potřeba více se věnovat sobě. Regeneraci, wellness, masážím, každý tak, jak to vnímá. Péče o sebe je vysloveně potřebnější než kdy jindy. Vhodné jsou meditace. Vůbec nejsou věci, snižují stres a duševní vypětí. Pozor na virózy, pozor na zažívací problémy. Toto období bude vyloženě náchylné pro zažívací potíže. V oblasti práce a financí je toto období vyloženě potřebuje píly a trpělivost. V tomto období se vyplatí taková ta pomalá práce, od které nečekejme okamžité výsledky, ale ony přijdou. Úspěch je pomalý a vytrvalý. Věřím tomu, že to všichni zvládneme a uvidíme se příště. Děkuji za pozornost.